Jakými fakty budeme jednou charakterizovat rok 1978 ve vzájemné spolupráci Československa a Sovětského svazu? Na jeden rok je to až příliš významných událostí, ale odpovídá to zvýšenému rytmu dnešní doby. Vladimír Remek, člen posádky sovětské lodi Sojuz 28, reprezentoval třetí stát na světě, jehož občan se zúčastnil dobývání kosmu, Československo. V Serpuchově se podíleli českoslovenští vědci na instalaci vodíkové komory Ludmila. Sovětští odborníci se zasloužili o provoz zařízení Tokamak v našem ústavu plazmatu Československé akademie věd. Jan Neruda asi nečekal, že přesně za 100 let po jeho písních kosmických bude do vesmíru vypuštěna malá hvězdička, družice, která zašle zprávy o svém okolí československým vědcům do Čech. Družice Magion je dalším československo-sovětským dílem. Ovšem let prvého československého kosmonauta byl přece jen činem nejpůsobivějším. A proto byl i pochopitelný zájem našich občanů o celou mezinárodní kosmickou posádku, která nás přijela navštívit po svém návratu na planetu Země. Thank you.